Veřejné prohlášení o změně kompozice myšlenky ROI. My, vedení ROIe, tímto veřejně prohlašujeme po zralé úvaze 12 pivech a 2 rumech a 2 rumech, že naše prvotní orientace na ženy byla mylná. Ve své podstatě od základu chybná. Žádáme tímto všechny heterosexuální členy o urychlenou změnu orientace. Dále jsme si zvolili, že naši novou uniformou bude tvořit tepláková souprava růžové barvy značky Puma. Tak, k nastálým změnám jsme nuceni opustit pravopolitický směr a nadále se hodláme angažovat v organizací, co je černý, to je tak akorát, ty vole. Ve vzdálené budoucnosti hodláme rovněž podporovat členy pobočky firmu, kde je žít, tam je líp, ty vole. Všichni členové nechť se neprodleně dostaví na kovárnu ke klubové obřízce, vyfasovat vazelínu a teplákovou soupravu. Přednáškový den 26.5. poté bude zahrnovat i školení od antifašistické unie, konkrétně téma dready, hip-hop, travka. Toto je veřejné prohlášení bývalé organizace ROI, nyní organizace SPOJ. Veškeří členi, co odmítnou novou koncepci naší organizace, zůstávají dál v ROI. A fáci všech zemí chcípněte!